vydala se na svou dalekou pouť, veliká a krásná obchodní loď. Asi léta páně 1700, odpoledne o půl páté. Máte rádi památky? Vy teda jo, vrde, co po památku? Jak to máte vyveznout? To se ptá školu, jako. Jsem tam tebe, ty jsi jo, ne, tady se to ještě. No já jsem sama taková památka, jako no. My v kapele to máme takový, že se obdivujeme už sami sobě. Aha. Jsme hodně starý, ale historii mám hodně. No, součást historie je i Strakonický hrad Bavorů. A víš, jaká je řekla? Protéká pod Strakonickým hradem dál. Vím, taková Otava. Otava. Otava, správně. Já to vím prostě. A u Zvíkova se Otava vlévá do Vltavy. A právě na Vltavě 16. září o 4 hodin budeme vyplouvat na plavbu pod Karlův most a tak dále. Tam pojede Jump B, bude to velký teda. Je to benefiční akce pro, právě pro památky teda. Ne pro památky obecně, ale pro památky. Ano, je to tak. A srdečně vás zveme na tuhle plavbu. Užijete si unikátní koncert ze znouzecnosti na palubě lodi. A můžete se kochat Žartovkou, Pražským hradem, Národní muzeum, čím ještě? Vyšehrad. Takže 16. září, o 4 hodin u Čechova mostu. Těšíme tam se na to všechno vás. Bude. My se taky těšíme. Tak se těšíme společně. Těšíme se společně. Stínu, zátoce stínu, se jménem lodi, co nikdo dávno nečeká. Stínu, zátoce stínu, kapitán velí, docela sám.